A zdar zedě, já vás vítám u nového let's play z Mafie 2 a u DLCčka Joeyho dobrodružství. Takže jsem tu po velmi, ale velmi dlouhé době. Jak jsem říkal v informace, pokud jste se dívali, tak mi odešel počítač, ale dneska mi došel hard disk. Naštěstí některá data se podařila zachránit a naštěstí i save game, teda z Mafie 2. Takže aspoň za takovou zprávu jsem rád. A já už vůbec nevím, kde jsme skončili, ale díval jsem se do komentářů a psali jste mi, že dneska mám udělat misi Charlieho auto. Tak já tam frčím, je to vlastně toto, kam pojedu, je přidaná mapa z toho Joeyho, nebo vlastně je to Joeyho dobrodružství, ale tady tuto mapu, nebo tady tuhle cestu byste v normálním singlu nenašli. No a uvidíme, co nás bude čekat. Takže já tam rychle dovalím. Psali jste mi, že moje let's play z Mafie 2 a Joeyho dobrodružství jsou velmi krátké, takže já nevím, co bych tam do toho ještě přidal, jestli bych dělal dvě mise, ale to by bylo zase hodně dlouhé, ještě plus moje faily, takže to by asi nedopadlo moc dobře. No, ať už tam jsem, teďka policajti a tam difrčím 80, no to paráda. Radši jsem si vzal něco rychlejšího, protože když slyším název auto, tak to bude něco s autem. Takže uvidíme, určitě časomíra nám zase povalí. Tak, já už budu tak... Ne, to bude až tam dál. Jedu dobře. Já jsem to přejel, já jsem blbec. Takže já se rychle vrátím, tady bude takový rychlejší timelapse. No konečně už jsem tady, samozřejmě se musím vždycky přetočit. Takže omlouvám se za takový menší fail, ale to se stává. Tak, zobrazíme si misi. Charlieho auto Joe, ani ti nedokážu dostatečně poděkovat. Moji přátelé i já jsme tvými dlužníky, ale ještě pořád máme jeden malý problém. Mí přátelé si půjčili na práci auto od Charlieho. To se teď musí vrátit Charliemu, ale policie po něm pátrá. Můžeš mi s tím pomoct? Postarám se, aby se ti to vyplatilo. Takže máme dovez auto zpátky Charliemu, nejdřív ho ale zlegalizuji. No dobrá, takže policajt bude zase našlapaný na cestě, uvidíme. Tak. Najdi, teďka máme najít a zlegalizovat hledané auto pro Giuseppeho Fušku a píše to, se to tam vlevo nahoře. Takže teďka zase přichází ta část, kdy nebudu moc mluvit, ale budu se snažit to nějak tenhle let's play zachránit. Aby to nebyla nuda jako vždy. No, dobře. Takže už máme jednu zábavu tady. Ale já v pohodě ujedu to. No, to je maličkost pro mě. Jo. Cože? No to... Ty krásu. Jo, tak tady už to žije. Dobře. Takže policajti tady aj... Jo, tady je to auto, paráda. Šup. Policajti už nás nehledají. Kurva. Jo, tady už to žije. No, tak to jsem tomu dal, že? Tak rychle, kam mám, jo, já mám je do nejbližšího. Kam je to hlásí do nejbližšího? Já třeba zajedu, tady je nejbližší autodílna, sem zajedu. Dobrá. Ale jo, furt však si střílej. Pokud neprasne pneumatika, je to v pohodě. Jo? Dobrý. Tak, teďka nás budou čekat po cestě určitě nějací policajti. Dobře. Ty brďo, oni se mě nevšimli, to je dobré. Jsem si řekl, že jsem to hnedka zakřikl. Ale dobré, zatím jedu. No, tam policajti už se pořádají s těma... Nebudu kopírovat. Ráda, tady další, ale nevšem, nebo, Tak jo, co nejrychleji do té autodílny, já to máme za sebou.
to je hrubé, tady jsem vždycky skákal. Mulťáku. Jsem tady hrál s Lady Manem. No ne, policajti, tak to teda ne, to by nešlo. No a je to. Víte tam, masakra. Zrovna před autodílnou, paráda. O, tady. Tady už to jde. OK. Tak. Ne, oni jsou táčí, to jsou šmíti. Chodejte pryč. Tož kam jedou? Jo, dobrý, zpátky. Tak, to nám ještě... Jsem se jako, že ten vlak jede, to by bylo. Já tam nejedu na zpátečku. Ale stejně tam najede předem, takže je úplně jedno. Tak, jdeme to zlegalizovat, změnit značky, co tam dáme, CXV, 7, třeba 0. A dáme tam 6, tak, koupit značky. Tak, to by mělo bejti. Dovez auto Charliemu, takže mně se zdá, že Charlie toto má kousek hnedka za rožkem. Jo, by to tak bejti, jo, to bude tady kousek. Tady je prodejna zbraní vlastně. Je v pohodě, časově to stíháme, což je akorát. Ani let's play nebude moc dlouhý, no to jsem ani neměl říkat. Pojď, ne, Charlie. Jo, Charlie. Já jsem si ho spletl s tím, Hergot, čím se to posunul. Proč to nejde posunout? To nemůžu posunout. Jo, aha, jo. Já jsem zblblý už z GTAčka. Ach jo, Charlie je vlastně tady, já jsou. Tak nic, no, tak to nás čeká ještě cesta, ale vlastně už máme zlegalizované auto, takže to bude o to jednodušší. No, takže povalíme stejně po dálnici, takže zkusíme, co tohle, tahle kára vydrží. Nebo nakolik to aspoň rozjedu. A jo, nevalí to špatně. Stáváme aspoň body za rychlost. Schválně, jak dlouho vydržíme tak rychle. No to je doby, než se tam objeví policajti, že? To je taky. No tady tato zatáčka, ta je taková zrádná, ale ještě byla taková jedna. Ale furt nám běží body, což je super. Jo, tady je ta zatáčka. Jo, to je vonča, tady jsem vždycky vyletěl. Což, no, dělej si ze mě srandu, ne? To do pytle, Charlie. Auto nepřijme. O, paráda, takže ještě musíme letět do opravny. To jsem nevěděl, že ho nesmím zničit. Jo, tady dvě rozcestí, jasné. Jo, ale tady je hnedka za rožkem, takže... takže už budete vědět, že nemáte jezdit rychle a nesmíte ho pokazit nebo někde obouchat. Honem, ale čas už letí. Dobrý ráno. Jo, dobré ráno. Tak ho opravíme. A rychle pryč. Díky. Tak hlavně opatrně, na to jsou já expert. Tak jo, pojďme. Tak, opatrně, no policajti, jo, jasné. Tak hlavně opatrně. Tady už se mně zdá, že budu. Tady do left 2. Jo, tady už je poslední zatáčka. Ale já doufám, že už to bude všechno, že nás nebude třeba čekat nějaké překvapení, že si tam stoupnou nějací mafiáni a začnou po nás střílet. No, to by mě opravdu potěšilo. Tak. Čas je dobrý, doufám, že by nám mohli dát aspoň Ačko. Tak, parking. Tak, hotovo.
Tak jak jsme na tom, Ačko nám dali jasné, v pohodě, takže super. Opakovat, ne, pokračovat. V pohodě, Ačko stačí, dostaneme nějaké prachy. To je 60 dolarů, ne, dostal jsem určitě víc. Jo, mně se dá, že jo. Dobrá, takže tady ne, super, tady máme i auto. Proč to nejde nastoupit? No, už. Tak, co bude nejblíž, když zajdeme tady, že jo? Asi jo. Potom teda nás čeká budoba. Jo. Takže já to zaparkuju tady. A vy do příště se můžete napsat do mých nebo do komentáře můžete napsat, pokud byste chtěli misi bomba pod sedadlem a nebo lehce slušného chování, už nemůžu ani mluvit, mám zmrzlou pusu, jsem teďka přišel ze školy. Takže mi do komentářů napište, jakou misi byste chtěli na příště. Já se vám samozřejmě přizpůsobím a uvidím se s váma potom v dalším Let's Play. Samozřejmě ještě vždycky zajedu do garáže, protože nejede GPSka. Už. Když tu na těch notebookách to stínování, jak to vidíte, že ty stíny prostě se vezou se mnou. Bohužel je to takový kámen úrazu na noťasích, protože nejsou jaksi optimalizované na tu... Tož co dět, co můžu projet nebo nemůžu. Samozřejmě, že nemůžu projet, že nemám přednost. Tak, už tam budeme. Já začnu renderovat video a ještě dneska to tam bude večer. Tak, šupneme auto do garáže. A já jsem troubil, že to jsou blbec. Měl jsem jenom dát tak a hotovo. Jo, super, takže jsme tady. Celkem jednoduchá mise, abych pravdu řekl. Asi zatím nejjednodušší, co kdy byla. Takže já děkuju za slednutí. Nezapomeňte, když tak dát like, pokud se vám video líbilo, když tak dejte odběr. Navštivte nás naše webové stránky, které budou v popisku videa. A já si myslím, že by to mohlo být všechno. Takže se mějte a zdarec.